kouřek vzniklýho z toho. A díky tomu, že je to během opravdu milisekundy, tak vlastně se tahle vlastnost využívá k vyhání projektilů z hlavně. To je celý kumšt. Naši střelci nám připravují takže prosím vás, naši střelci vám ukáží, jak to vlastně ten střelný prach funguje. Máme v alobalu střelný prach, tak ho zapálíme a podívejte, jak rychle hoří. A to je přesně ta vlastnost, který se používá v těch hlavní. Prosím vás, největší rozmach těchto zbraní bylo za husitských válek, to znamená 1420 a 1440.